Do Libušské ulice v Pražské Písnici se po 7 měsících vrátila auta. Ulice byla od dubna uzavřená z důvodu rekonstrukce, po níž by měli řidiči pocítit lepší průjezdnost a chodci vyšší bezpečnost. Tak tato komunikace je kompletně přebudována, vznikly zde chodníky po obou dvou stranách, byly zde místa, kde nebyly, místo 5 přechodů bylo vybudováno 7 nasvětlených a také tady byly vybudovány 4 zpomalovací Prahy, protože se opravdu jedná o obytnou zástavbu. Náklady na kompletní rekonstrukci se vyšplhaly na 107 milionů korun. Opravilo se asi 12,5 tisíce čtverců vozovek, zhruba 6 tisíc čtverců chodníků. Ta rekonstrukce probíhala vlastně v tom celé šíři toho učního prostoru, a to včetně všech inženýrských sítí, což v dnešní době není příliš obvyklé, protože se investorům poměrně nedaří získávat povolení pro takhle rozsáhlé rekonstrukce. Takže pro nás vlastně tím největším specifikem celé té stavby bylo to, že vlastně se jednalo o komplexní opravu, což v dnešní době skutečně již není obvyklé. Během rekonstrukce vyrostl na křižovatce ulic Libušská a Kunratická spojka také nový kruhový objezd, který urychlí dopravu při příjezdu do Písnice. Ten byl otevřen 1. července a díky svému osazení patří mezi nejvýraznější kruhové objezdy u nás. V blízkosti kruhového objezdu prochází 50. rovnoběžka, takže my jsme tady do chodníku umístili takovou zemní minelu, kterou přesně ukazujeme, kudy ta 50. rovnoběžka prochází, a současně místní umělecký kovář, který má zkušenosti s osazením kruhových objezdů ve Francii, přišel s nápadem umístit do prostředkového objezdu zeměkouli s vyznačenou 50. rovnoběžkou. Další zajímavostí, která se k tomuto kruhovému objezdu váže, je jeho financování. Na tom se částečně podíleli místní občané spolu s firmami, které sídlí v jeho okolí. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.